roku 1265 bylo králem Přemyslem Otakarem II. Založeno královské město České Budějovice, pojmenované podle starší osady Budivojovice. Pravidelný půdorys nově zakládaného města, vyměřený Svíkovským purkravým herzem, patří k vrcholům středověkého urbanismu v českých zemích. Středem města se stalo rozlehlé čtvercovité náměstí, které dnes patří k největším ve střední Evropě. Polohu města vybral Přemysl Otakar tak výhodnou, že Budějovice brzy přerostly rožmberská města a staly se centrem jihu Čech. Již na přelomu 13. a 14. století byly postaveny skvostné chrámy a město opepínaly pevné hradby. České Budějovice zůstávaly věrné královské koruně. Bývaly místem diplomatických schůzek předních evropských panovníků a čeští králové se za věrnost odměňovali udílením četných výsad zaručujících prosperitu. Důkladnost opevnění Budějovic poznal i sám Jan Žižka a o dobytí města se ani nepokusil. Se svými 4000 obyvateli patřily středověké Budějovice k největším a nejvýznamnějším městům království českého. Zřejmě od začátku se ve městě vařilo pivo. Právo vařit měli měšťané, kteří vlastnili dům uvnitř hradeb. Výtečné pivo se vyváželo i do Bavorska a Vídně. 16. století přineslo Budějovicím nebývalý rozkvět, zejména z těžby stříbra, vaření piva, rybničního hospodářství, obchodu se solí či splavnění Vltavy. V polovině 16. století se začal měnit výtvarný obraz města. Dosud gotické domy se předělávaly na renesanční. Vincenc Vogarelli dostavěl v roce 1577 černou věž, kterou opatřil pravým renesančním ochozem s báněmi. Honz Špác zase postavil renesanční radnici s jednou věží. Renesance ve městě tak převládala, že spisovatel a básník Jan Neruda nazval České Budějovice jihočeskou Florencií. Trošku přeháněl, ale jako básník mohl. V červenci roku 1641 zničil více než polovinu města rozsáhlý požár. Obnova města trvala několik desetiletí. V první polovině 18. století působil v Budějovicích sochař Josef Dietrich a přímo uprostřed náměstí vytvořil kamennou Samsonovu kašnu, která patří k největším v Evropě. Ve stejné době byla budova radnice předělána do barokního slohu. Budějovice se staly krajským městem. Piaristé založili latinské gymnázium, vzniklo městské divadlo a bylo založeno biskupství. 19. století vstoupilo do života města převratným technickým pokrokem. Koněspřešní železnice, postavená v roce 1832 pod vedením Františka Antonína Gerstnera, spojila České Budějovice s hornorakouským Lincem. Byla to v té době první a nejkvalitnější koňka na evropské pevnině. Společně s vltavskou plavbou, kterou provozoval rodák průmyslník, loďař a stavitel mostů Vojtěch Lana, urychlil přepravu zboží v severojižním směru. Ve městě tak začaly vznikat velké průmyslové podniky. Mezi nimiž vynikla Hartmutova tuškárna, která se postupně proslavila po celém světě pod názvem Koh-i-Noor Hartmut. Významnými rodáky 19. století byl i bojovník za stejná práva Čechů a Němců ve městě Augusta Zátka a biskup Jan Valerián Jirsík, který založil ve městě České gymnázium. V roce 1795 byl na německém předměstí postaven měšťanský pivovar neboli Samson. A o 100 let později byl založen český akciový pivovar, dnes známý doma i ve světě jako Budvar. Ještě v 19. století zahájili výrobu tabáková továrna, slévárna Union a smaltovna Sphinx. Nejsladší továrnou ve městě byl Merkur,
výroba čokolád a cukrovinek. Počet českobudějovických obyvatel se v druhé polovině 19. století strojnásobil a dosáhl počtu 40 000. Rozvoj všeho ve městě zastavila první světová válka. Po roce 1918 získaly Budějovice český ráz. Dne 5. května 1945 byl v restauraci u Bílé růže ustanoven krajový národní výbor, který převzal město od Němců. 20. století přineslo rozvoj. Počet obyvatel vzrostl na bezmála 100 000. Nová etapa v historii města nastala po 17. listopadu 1989. České Budějovice vyrostly ve skutečnou hospodářskou i kulturní metropoli jižních Čech. Dnes je našemu krásnému městu úctyhodných 750 let. Zastavme se, nadechněme se, rozhlédněme se. Toto jsou České Budějovice. Náš domov, naše město. Zbudil mě vzdech, ale zas byl jenom můj. Nešeptáš mi ponocuj, už nikdy víc. Nečteš mi dlaň, neprosíš mě láskou starým. Tím se zdá, nezavolá, už asi spí. Neříkám dál, že nejsi sám, neříkám dál, že tě mám, příběh znát, že jsem děvče veselý, bitevní pán v pustění, už nikdy víc. Neříkám dál, že nejsi sám, neříkám dál, že tě mám. Neříkám dál, že nejsi sám, neříkám dál, že tě mám. A v košilích, co na šňůře vítr zdvih, já to přece dobře vím, už tě neuvidím. Neříkám dál, že nejsi sám, neříkám dál,
Víš, tady jsou politika.
Jenom